Vítejte ve světě ABS Jets. Letadla pod naší vlajkou brázdí letecké koridory po celém světě již řadu let a za tu dobu nalétala tisíce hodin a miliony kilometrů. Můžete s námi letět nejenom za vaším biznisem, ale třeba i za zábavou. Máme k tomu vše potřebné. Piloty, letušky, obchodníky, plánovače a koordinátory vašich letů, techniky a nebo handlingové pracovníky. Vše je pro vás nepřetržitě k dispozici tak, abyste vy mohli jenom létat. Vítejte ve světě ABS Jets. ABS Jets. You fly, we care.